prosím tě, já jsem se nějak dozvěděl, že ty jsi si dokonce co by dítě psal deník. Je to pravda? Není to pravda. Není to pravda. Bohapustá lež. Moje babička psala deník jako v mý osobě, jako že já si píšu. Počkej, znovu. Ty jsi říkal bedeník, víš? Ne deník. No, že by jako budeš opravovat, tak se nikam nedostanu, do prdele. Víš, že jsem si původně myslela, že seš hulvát. Ty děláš takovej dojem, takovej... na první pohled. Já bych jsem potřeboval takhle nos. Jo, já jsem byl celý podvodník, protože babička přijela z Ruska a říkala, Němci jsou slušní, pracovití lidi. Dáme ho do německé školky, ale lhala, věděla, že v německé školce se dává máslo a marmeláda, jo. A taky se kluk tam naučí německy, rozumíš? No a za 3 neděle zjistil, že jsem Čech, rozumíš, podezřelého původu. A už jsem jel z té školky s ostudou, rozumíš? Hlavní naše, jako dětská zábava bylo zhromažovat zbraně. Ostrý a hlavně střelný, rozumíš? Tamhle v tom lese ve Vlkovsku jsme objevili uprostřed lesa německý pancer, takový ten, co má vzadu ty vrata, ty výsadkové. Ty vrata se nám podařilo je odevřít a já jsem je odevřel a na mě je vypad v srpnu. Mě bylo 9, Němec v rozkladu, rozumíš, jo? Normálně mrtvola mě padla. Víš, co jsem udělal? První jsem ho obrátil a prodal jsem mu kapci, vzal jsem mu pistoli a útočil nůž. Rozumíš, a pak jsem se teprve lek. Hedi, dám tu cigaretu! Ty se bojíš toho revolveru? To se nemusíš bát. Nevystřelí, dokud nedám povel, tohle spouští. Revolver to je kus neživý přírody, nemá svou vlastní vůli. Tahle ta kašna potom v 45. roce vedle ní postavili klec s plechovým hákunkrajcem, že budou v ní vystavovat SS-áky. Od rána už tady stáli takový divnej lumpen proletariát. Všechny jsem znal, protože Když tady padaly bomby tak, a pobyli jim děti, tak hajlovali a chodili prosit za náhradu za mrtvý děti. A teď už tady stáli a všichni měli na klackách žiletky přivázaný a bočce, jakože budou SS-ákům vypichovat oči. Čili tady ta nálada byla, ale co vždycky spíš, když to dělají soudy a pak je třeba podle stavního práva zastřeli, ale když jsem viděl ty lidi s těma nástrojem a naučení to. Jako dítě už jsem věděl, že pozor, to asi ne. Ura! Automaty, kulomety. A tak jsme těch bolševikou pili. Co to táhle? Fašistou. No tady jsme bydleli v tomhle baráku, už mi vypadalo samozřejmě v podstatě líp, jo. Tamhletím jsem utíkal z domu, tamhletím okýnkem, jak jsem tam mohl projít. Ano. Tadyhle. U nás bydlel nějaký Kravčenko, učitel, a když se zhasl, zatáhl a vyprávěl babičce a nám, jak to vypadá v Rusku, a půjď se ohlížel. Tam jsem se prvně dověděl, co to je komunismus. Jste dobře, jste utekli, jste měli aspoň 20 let života, teď už to bude tady tak jako u nás a je to hrozný. Varoval. Kravčenko varovalo. Pardon. Zase najdu. Jak můžete chtít, že chcete za svoje peníze to, co chcete. To nemůžete. To musíte... To jsou peníze, co nepotřebujete. Víte, co vypadne. Já se vám divím. Vy to žijete. Víte, co to je? Já jsem v Pardubicích, když už mě bylo 10 roků. Naproti nám byly 4 vybombardované baráky. A jeden tím způsobem, že nevybuchlá puma prolítla schodištěm a ty schody na ní, a ona zůstala ve sklepě, nevybuchlá. Čili tam nikdo nešel, tam byly smrti hnáty a tohleto. A tam jsme prostě řádili. Tam bylo asi 20 zařízených bytů. Byl jsem vlastně majitelem neuvěřitelného bohatství Klukovského, protože jsme měli všecko. A my jsme byli králové, těch bouraček. Pak odstranili bombu a to by zkoukal ten frmol. Nastoupili hyeny.
A to byl, to trvalo 2 dny a nebylo tam nic. Hube, co to vezete? A co s tím tady vyvádíte? Chtěli jsme se trochu umýt a... Opláchnout. Či je ta Alvara? Kde jste tu Alvaru vzali? A jak bude to? A kdo s tím tady je? Tam jsem prožil samozřejmě puč komunistický, moje naprostý zákazy všeho. Tam byl v armádě v roce 17, v roce 21 utek z Ruska. Vyhodili ho odevšad, pak byl nějakým skladu papíru. Já jsem nesměl studovat nikam, protože jsem byl syn emigranta z Rudé armády. To se psal právě rok 1951, nejhorší doby. A že tedy můžu být zařazen jedině jako učeň do Semtína. Jsem tím výbušný, máma se zhrozila. A já jsem si to přijel, viděl jsem to, a když oni to přečetli, tak jsem měl rád, říkal, já jsem stejně nechtěl studovat, abych jim to ulehčil. Jo. Táta v té době učil ruštinu, měl soukromí žáky, ty, kteří chtěli udělat u komunistů kariéru, chodili k nám. A přes tyhle ty novokomunisty se snad nějak zamouřili okolo, že jsem nemusel do Semtína, ale do Tesly. A bylo to dost zajímavé, protože jsem se dostal poprvé mezi dělnou třídu a viděl jsem, že to je rozdělený na pakáč, banda těch hajzlů, který udávají, žalujou a vlastně nic neumějí. A geniální řemeslníky. Už je to v pořádku. Už je to dobrý. Už je to dobrý. Nestalo se ti nic? Ne, to dobrý. Děkuji vám. V tom 53. po smrti Klementa Gottwalda a Stalina nastalo taky jako uvolnění, že mě dali, protože jsem tu hlavu přece jenom neměl úplně blbou, mě dali na průmyslovku do Teplic, přesného strojírenství. A tak to pak jsem byl v Teplicích, že jo, na té průmyslovce a potom jsem, co už tak se mnou život zaplet a začal jsem v operetě v Teplicích. Tvůj tichý pláč je jako večer májový a slzy tvé jsou hvězdy v tmách. Tvůj tichý pláč ozvěnou srdci odpoví, když zašeptám ve jméno snad. Čím víc los prolévá. Po střechách jsem lesl od raného mládí. Trénoval jsem se už v Teplicích. To jsem jednou složitě les od nějaký svojí milenky. Dokonce byla potom později se stala mojí ženou. A když už jsem byl skoro na svobodě, jak ty jedny dveře byly dole zavřený, tak jsem je vykop, protože už tě hodili 3 baráky. A druhý den jsem přišel jakoby něco. Ona říká, představ, že u nás včera večer ve 3 barákách byli zloději. Tak jsem utek. Utek jsem v Teplicích na poslední chvíli. No. Ty slzy jsou sice pěkný, ale už by to mohlo stačit. V této situaci musíme každý přinášet nějaké oběti. Já jsem byl vždycky ženatý, což je, já byl vždycky ženatý. Já jsem se tady už ženatý narodil, protože mě bylo asi 18, což jsem měl vážnou zámoc a v 19. jsem měl první dítě. Já jsem ho teda vlastně jako ochránce nebo vychovatele nezažila. Já jsem se s ním seznámila dost pozdě, asi tak ve 30 letech. A vždycky jsem, jakmile jsem se oženil a měl jsem dítě, tak už jsem koukal pelášit někde, kde by to bylo zajímavější, že jo. Soudru soudníků, prosím vás. Neviděl jste tady náhodou někdy kapličku? Jakou kapličku? Takovou osamělou, na obzoru. Důležitý na vojně, když tam přijdeš, ztratit ten strach z těch šikán, z těch kluků, který jsou mnohdy o rok, 2 mladší blbci, že jo.
Mě vždy říkal nějaký Bejda Vále, já říkám, co si mám vzít na vojnu, vem si hlavně tři zámky velký a všecko si zamkni. Ty všecko ti ukradnu a dva roky to budeš krát zpátky. Za týden na to přišla prohlídka, noční prohlídka, rozumíš? Hrůzná, kam se museli nastupovat. Prosím. Ne, kam? Teď si nám přesně zkazil záběr, protože já mluvím a ten idiot nevypnul telefon a už máme zkažený záběr a musím začínat znova. Stůj, vojáku! Já jsem se snažil prchnout a už vybíhali nějaký stráže, chytli mě. A ten vyběh a říkal, hodil jste sirku? A říkám, no, hodil jsem sirku. Nepustaj se na mlohé! Tak jsem to típnul, říkám, típnul jste špačka! Teďka mi nařídil, že musím vzít tu sirku a toho špačka a 2 kilometry za kasárnama na cvičiště jsem to musel zakopat 2 metry pod zem. Čili jsem dostal lopatou krupáč a hlídali mě a já se, to bylo ponížení. To bylo ponížení, prostě ponížovačka. Soudruh minister, major Haluška, dovolte, aby... Já žádný ministr! Soudruhu, neznáte ani svého nejvyššího představeného. Prepáčte, Hertig. Mám velkou možnost. Co? Izmiňujte, tovaryši Nino. Co? Prepáčte, Hertig. Soudruh, pan generál, jsem z toho volaky zmetený. To vidím. Pokračujte v hlášení. Po dobu mojej služby se nic zvláštního nestalo. Ale stane se. Já jsem byl tady s Pavlem Landovským v angažmá v Šumperku, ale jenom krátce. Já jsem tam byl snad 2 nebo 3 měsíce a to je asi tak kolik, 20 let, 25 let to můžu tak. 25 let, co ne. Si fandíš, to je 37 let. Kolik? No nevím, kolik bylo tobě, to bylo asi 12, no, bylo. 12, už ses musel chudák živit, ale je to hlavně 37 let. Máš překroucený pásek, jako vždycky, jako vždycky. No, tak ano. I jako herec si nosil překroucený šandy. No. U kostýmu. A pamatuješ, jak jsme byli Šumperku? Stavil jsem se v Šumperku a tam mě přijali. Tenkrát Miloš Zbavitel přišel, říkal, no tak nebylo vám rozumět sice ani slovo, ale takový na tom jevišti velký, že jo, všichni všichni z nás všimne. Tak nastupujete v září, no, na září jsem nastoupil a hrál jsem, no, takových 32-30 představení měsíčně. Tu školu ti dá to, že hraješ denně, že jo. A ještě jsem k tomu, jsem neměl vůbec žádný peníze v té době, tak jsem ještě samozřejmě vzal funkci rekvizitáře v Šumperském divadle. A tam jsem přišel k nějaký koruně, třeba rekvizitář nakupuje šťávu, chleba, máslo a ty věci, salámy, tak jsem se u toho nažral. Helgo, co jsi mýdlem? Neměl jsem čas myslet vůbec na umění. Byl jsem rád, že jsem se to naučil rozpamět a když byla přestávka 2 minuty, jak už jsem letěl, musel jsem předat lahve, dolejt víno, běžet tam, vyměnit to, víš, a opomne se, ale já už jsem zpíval. Sarara, sarbu, dělet tam rosejofinu, rovnou podle kastrolu, šenky musí každou hodinu volat patrolu. Po sezóně v Šumperku jsem šel do Klatov, ale to mě dost jsem váhal, protože v Šumperku bylo 7 dívčích škol. 7 dívčích škol. Skázala mě včera moje kost před sobotním večerem. A tudíž teda i bylo tam co dělat, protože o divadle jsem nevěděl nic. Takže jsem se věnoval spíš, to mi bylo kolik, to bylo po vojně, už pozor, upozorně, to už nebylo. V roce 60 mě bylo 24. V roce 1961 jsem se rozhodla, že půjdu k divadlu a protože jsem neměla žádnou kvalifikaci, tak jsem šla jako divadelní technikářka a právě tak tam přišel Pavel, v podstatě jako kandrdas, taky herec bez školy. Měl takovou zvláštní vlastnost, že on byl takový nesmírně úporný. A on bral to divadlo strašně vážně. A to se mi na něm líbilo. A přesto všechno tam jako ani ty herci ho moc vážně nebrali. Třeba herečky s ním nechtěli hrát, jako že prostě jim šlapen na nohy a že když je obejme, takže prostě pak se nemůžou narovnat. A
No a že špinavej a prostě já nevím všechno možný, prostě hvězdy Klatovského divadla. Ona ženská, jak je moc chtělo milosti, tak radši od toho dál. No, nejspíš brunety jsou nebezpečný. Taková blondýna, když se vyvede milosti. Počkat, vlez do vody. Proč? Na nic se neptej, vlez do vody. Šup, šup, šup. Teď zas, já tebe. Ze začátku jsem to všecko rval na sílu. V operetě na to, že jsem rval jak turdo, aby mě bylo slyšet, hlavně aby mě slyšeli ty režiséři, kteří mě pak obsadili. To jsem, začínal jsem prostě jako každý hovado a teprve později jsem pochopil, že jak film, tak divadlo má svoje specifika a své nuance. To skončí katastrofou. Byla jsem mladá, neskušená a zamilovaná. Bylo to strašné. Protože on byl opravdu takový divoch. Nezvladatelný. Kdo to byl? Ta dáma? Já myslím, že ji znáte vy? No z vás to byl! Povládni vás všechny! Jednou po druhým! No jo, vztah k rodině je takový velmi specifický. Jo? On vždycky vykřikoval, že děti stejně vychovává ulice. A že vlastně otec, to je zbytečný, co by se staral prostě o děti. Nevím, jako nějaký akce, že tatínek, dětičky, vejle. Jedna byla je spora, jednou jsem byla na vejletě. No já nevím. Samoobsluze. Samoobsluze, no. Vy s náma někam šel, tak nás používal jako rekvizity k svým hereckým výstupům, jo. Takže my jsme s ním šli do samoobsluze, byli jsme rádi, že jdeme s tatínkem do samoobsluze, stávalo se nám to málo kdy, jo. Snažili jsme se, co to dalo. Všechno bylo špatně. On tam stejně na nás řoval, že nás nařeže, že vyklopíme nákup, že si nevážíme peněz, který on vydělává. To si pamatuju drama, Sušenka. Že jsme neměli u kokosek záruční list. On běžel zpátky do toho obchodu dělat ostudu, že jsou prostě zkažený a že my jsme takový pitomci, který si nevemou záruční list. To byla mírní se! Nesnáším odpor! Je to osoba velmi rozporuplná. Je to člověk, který umí být neuvěřitelně báječný, když mu to sedne, a neuvěřitelně nesnesitelný. Já jsem začínal jako bezmezný vyznavač žen, jo? A potom jsem dostal několik ran elektrických. No a pomaločku se to měnilo, až jsem se dobral úplně něčeho jiného, než na začátku. Že jo? Ten rozdíl, já se domnívám, nebo jsem si to zjednodušil, takže žena je jiného druhu. Prostě jiného druhu, z našeho hlediska lidskýho. Jednou vím, že mě učil řídit trabanta, to jsme nějak zůstali na křižovatce viset, a ten trabant má, že jo, jedničku a pod tím zpátečku. A já jsem zařadila zpátečku místo jedničky, ale skutečně jsem měla poprvé to auto v ruce. A začala jsem couvat. No, a tak jako samozřejmě za mnou trošku vznikl takový zmatek a Pavel se na mě vrhnul a začal mě škrtit. A ten policajt přišel k autu a začal mě bránit. Začal říkat, nechte jí, prosím vás, nechte jí a jeďte. Jiného druhu, jako je rozdíl mezi koněm a zebrou. Kdybych to věděl v mládí, mnohé jsem si ušetřil. Ty hrůzný noce, nevyspání, hádky k řešení věcí, který naprosto byli k ničemu, protože ona už dobře věděla, že já se takhle vyčerpám a prohraju. Proč nemáte rád stopaře? Stopaře? Mě vůbec nevadějí. Žensky nesnáším. To je takový trošku možná natvrdo, ale skutečně, když je v té formě, tak je neuvěřitelné. Jo? Já jsem si velice cenila jeho herectví a to je vlastně zvláštní herec od Pána Boha, kde on vlastně strašně šumluje. To všichni říkají, ten on nemůže mluvit, ten Landovský, jak je to možný, jak může hrát v činoherním klubu. No a přesto tam patřil, že jo, vlastně mezi hvězdy. Čeká! Bumlmusto, ať ti každý vyme!
ulici, aj zpět ulici, každá čujeme kočtě a celou ulici zamíst, až v hospodě. Ani smítko, rozuměno, ty moc nečum. Mě neoblafneš. Všude samý kamaráčov, kam přijde, tam něco sekne. Do holine si to strká s tím lyžičky. To víš, já vidím za roh. Jak to bylo s tím suknem? Krej si ti odměřil na mundur, ty jsi moukla celý balík. Ty mě nežádej, má dvě frčky a krade jako major. Odchod! To je futrál. Ale stravěc. A držím odlední kone mládí, postavit pořádek, každý chodí. Monokl po rokem, vydej na vydej. Kluci, dramaturgie s tím jako přišli, aby jsme dělali revizora. Já jsem revizora neměl rád. A jednou jsme sem přišli a tady Landiák prostě najednou stál. A hrál na housle. A já jsem se na něj koukal. A teď jsem si řekl, takhle by ten hejtman mohl hrát na housle. A v tu ránu najednou jsme zvěděli, že to je geniální, tu hru musíme hrát. Sám se o to stará, jo? Aby vypadal jako takový tvrdý chlapec. A dokonce jsou lidi, kteří se obávají a mají z něj strach a prostě naletějí mu na to jeho řvaní, což já jsem teda nikdy neudělal, protože já jsem vždycky věděl, že když nejvíc křičí, takže ho to nejvíc bolí. Obě dva jsou gubernátora takhle v koutku. Ruku na čepici se krčí hejtman. Kurva, to budou časy! Kde se takhle bude všech hrubostech? Uvědom si konečně, že teď začíná nové dílo. To nebude honit se nějakým čubičkářem od soru nebo zemědíkou. Kolem nás budou páni, různí baroni, nobl způsoby, samá honorace. Člověk, aby měl tebe strach, ty kolikrát pláseš takový slovo? Bylo notoricky známo, že jsem ženatej s jednou ženou neustále a že jsem tím pánem příšerně nudnej. A on jednou za čas za mnou přišel a říkal, člověče, seš můj kamarád, rozveď se taky, já nechci být rozvedenej sám. Já jsem říkal, no já mám docela jako prima ženu, já celkem nemám, to podašlo, já skoro nemám důvod, jako, člověče, to moc mě naštvalo. Jednou jsme taky takhle stáli u baru a on zase uražený, že se nechci rozvíst, vypad. A najednou v noci ťukal na okno našeho bytu, já koukám ve dvě hodiny a tam stojí Landiák. Říká, ty. Nemáš něco k žrádlu? Já jsem říkal, no divizna má polívku. A my jsme měli takovou polívku, takový velký hrnec, a tam bylo asi 5 litrů polívky. No, dej to vořejt, no. A já jsem to vořál a měl jsem mu takhle, a on tak jako to jed. Říkal, člověče, já ti ale řekl, přece jenom lepší je člověk u ženatýmu. A sežral tu polívku celou a smířil se se mnou i s tou mojí ženou. Ona mě pozvala na večer, že a pořád mi povedala, jak tebe milovala. Já ji už nechci ani vidět. No proč, když tak dobře váří. Ano, váří, váří. Ale chce si mě vzít. No. Vzít. Apostolku, ty jedinej mě můžeš zachránit. Ty jedinej mě pomůžeš zbavit si. Teď on, já to nemůžu ani říct, ale musím vám zachránit. On má tu len ty, tu žen. Ženský nemoc. No to se dá léčit, ne? Nedá, on se stydí, že by se to dovedl jeho dety. Ale teď on žádný dety nemá. Ten nemá dety. On vám lhal, že nemá dety, ten má dety, ten má. On má takovou tu, no, 14-letou holčičku, co to je, jak se to jmenuje, sestričku. Tu už taky obtěžoval na Národním výboru, tam už byl taky. A potom má ještě dva malý chlapečka. A potom má ještě jedno dvojčátko má. A na všechny platí. No tak ovšem, tohle to mi zapřel, to mi teda neřekl. A on vždycky mi povídal, tady mi plakal, nebo tady. No i se mrzí, že ty malý dětský očička mi budou žalovat jednou, tatinku. Ty jsi byl kurilník? Já už o něm nechci nic slyšet. Kurilník! Úplně jako první film profesionální, co jsem byl placený, mě vzali do Radokova filmu Dědeček automobil. Ještě předtím jsem točil jako 16-17 let s jedním amatérem z Teplic. Jsem točil Návrat ztraceného syna. To vůbec ne, to byl amatér, jo. A vybral si mě kvůli ksichtu, já jsem o tom celým přemýšlel, o nějakým talentu, ne. Pro film člověk musí mít ksicht, nějakej. Tohle se takzvané zrcadlo vypouklé, jak nám říkal náš pan učitel fyziky. A to jsme vždycky jako kuci dělali takovou soutěž. To je odsaď. Kdo do toho udělá nejblbější ksicht, já to vždycky odzad protahuje. A to vždycky pochopitelně vyhrál. A potom jsem, jako když jsem byl starší, zjistil, že to není kvůli tomu zrcadlu.
Jděte vtipálku. Mně? Vlhytislav jako herce vůbec nenapadlo, že bych mohl psát. To bylo jaksi navíc. A když já jsem musel křičet, že já to napsal. Já jsem tohle to napsal. No jo, no, to jak jste hrál, to víte, to bylo krásný a jak jste podal reči ruku prazeti. To se nám moc líbilo, říkám, já jsem napsal na tým divadelní hry, když jste hrál, já... Ale no jo. Tam jsem psal i hry rozhlasový, že jo, pod cizíma jménama. Tak hlavně jsem prostě to vždycky potřeboval přepisovat. Jo, a k tomu přepisování jsem vždycky takový sekretářky a úřednice z Filmexportu a to. A byli ochotní to přepisovat u mě, že jo. Čili já jsem přepisoval až do jedné hodiny v noci a pak už ona to měla domů daleko, tak... Takže v podstatě já jsem možná taky psal jenom proto, aby se mohlo přepisovat. Rozumíš, no. Moc si pamatuju to přepisování, no, si pamatuju víc, než to psaní. Málo lidí to ví, protože mě velmi brzo zatrhli její produkci těch her. Já jsem napsal asi 5 her, Vrtá se hrála jako první, a to sice byl Hodinový hoteliér, to dělal Eval Čorm, v hlavní roli Nový a Homola, Franta Husák a Břešková. Moje první hra se hrála jako druhá, jmenovala se Chudobinec, a ne případ pro vesnického policajta, a už tenhle ten název svým způsobem určité kritiky brali jako provokaci. To hra je Chudobinec, a ne případ pro vesnického. Vím, a teďka psali různý kritiky, hned po premiéře v Karlových Varech, že Landovský nikdy není ten člověk, který by svoji kosmatou hru zasadil za věc socialismu. Já nikdo nevěděl, že já mám sociální cítění, ale že socialismus a sociální cítění je úplný rozdíl nějaký a že ho budu... To nikdo nevěděl. No a po 7 nebo 8 reprizách ta hra byla stažená. A tím byl můj konec jako dramatického autora. Hej, strašidla! Zastavte ten mlejn! Kdo to má poslouchat pořád, ten randál? Jašku, nech se toho povídám. Jednak to není nic novýho, pouštět mě na prázdno to dokáže každý loňský strašidlo. Boj se, až bude větší, srubnem ti hlavu, bez dlouhé kutečí. No tak náhlej nebyl ten zákaz. Já jsem měl určitý postoj od 68. roku. A netajil jsem se s nima. Až co to vydrží. Lidi, co mě znají, nevnímají. Byl jsem moc vysoko. A nejenom v tom v hraní, že já jsem hrál v divadle, já jsem psal hry, hráli mi hry, a navíc jsem ještě vyhrál písničky pro hvězdu. Zatracenej čáp. Zpíval jsem s Mařenou Rotrovou Zatracený čáp a vyhrál jsem diváckou soutěž. Ožral jsem se tam a jsem řediteli Pragokoncertu a řediteli rozhlasu. Jsem tam normálně říkal, ať moc nečuměj, že jim stejně jednou někdo nabije držku, jo. To bude chlap, no vidíš, teď si přece jenom rád, že byl to právě čáp. No netrvalo to dlouho, ty písničky se hrály asi do 6. ledna 72. A to bylo někdy koncem listopadu, to zpracovali a užili. Protože mě v podstatě jsem se dostal mezi stranickou špičku tehdejší omylem, no a tam jsem si pustil hlavu na špacír a jsem si nelíst. To dítě má, až jako hrom, jako zvon, tak co tím potom na tom záleží, ta ona nebo on. Tak se mi zdá. No já jsem si o to koledoval svým způsobem, protože jsem si řekl, hele, teďka je jednou jedinkrát v životě příležitost zůstat tím, čím seš. Co přece nebudu říkat po 68. jednu věc, 70. taky a 69. já najednou změním názor těma. V určitých systémech, kde neplatějí peníze, tak platí to, že buď tě vytáhnou ty, co ty peníze mají, a když peníze neplatí, tak tě strhnou ty ostatní, kteří chtějí místo tebe hrát.
po mým zákonu v roce 71 vyskočilo mých epigonů tolik, ale žádnýmu se to nepovedlo, protože měli ty role místo mě a snažili se to dělat jako já. Plno ženský rozum žádnej. A co je tohle? Plno studený poranu, to nemám rád. To pivo, já vám přinesu skleničky. Ale skleničky, sám prdličky. Tak. A teď se na to podívám. Ježiša boha, já neudělám. Stalo se nám nic mistře? Pro Pavla muselo být strašně těžké, že nemohl hrát, že nemohl hrát hlavně divadlo, že vlastně on i vlastně psal divadelní hry, které se stahly. Lidi kolikrát přecházeli na druhý chodník, když ho měli potkat. V podstatě ekonomická situace byla příšerná. Já si myslím, že musel mít na sobě obrovskou tíhu za vlastně nás, který jsme na něm byli závislí, to znamená jeho děti, prostě jeho ženy a tak dále. Že vlastně on byl hrozně zodpovědný a člověk, který samozřejmě musel nás všechny, který si nás vlastně vybral, tak nás vlastně živil, což bylo v té době strašně složitý. Mě říct, já pobřiju všecko, kde bude živit. Mařenka už půjde do školy, Pepiček takový drobeček, svině. To je průser, ty co budu dělat, já nic ho neumím. Když jsem byl odsunut z aktivního hraní divadla a filmu na přemýšlení o něm a pasivní, tak jsem psal, a pamatuju, že tenkrát jsem psal seriál, jak se máte, Vondrovi, to mě kryl Alex Königsmark a Karl Steigerwald, mi půjčili svoje jména a fungovalo to rok bez problémů. Přepsalo se to na stroji Českého rozhlasu, protože můj byl u policajtu propláknutej. Vondrou hrála Švorcová, takže každou neděli jste se vždycky bavili, jak Švorcová prostě moje věty mě, nenávidělýho antikomunistu, jak opakuje prostě, co jsem napsal. A já tam psal nasvál pro ní takový krkolomnosti, rozumíš, jazykový, nasvál jsem to tam do toho plet a čekal jsem si na to u rádia, až to bude mít. No. A také u nás se našla skupinka takových odpadlíků a zrádců, a s neúprosnou logikou se stávají nástrojem antihumanistických sil imperialismu. Pavel Landovský je bohem. My jsme italská rodina, blížili se Vánoce a já jsem poznamenala, že nemáme kapra. On říkal, není problém, odjel a vrátil se na Tři krále s kaprem. Já jsem proplakala ty Vánoce, nicméně dneska se tomu už směju. Já jsem se strašně chtěla vdávat. Ale Pavel Landovský byl několikrát ženatý a strašně se mě nechtěl vzít. A já jsem to všude tak nablíkala, že tamhle ta kamarádka se vdala a tamhle ta. Tak on vždycky opil, že samozřejmě se rozvedla a tak vždycky měl nějaký protiargumenty. Ale já jsem ho jako žena nemohla požádat o ruku, no takže jsem zase musela chvilku počkat. Vlastně to byla myšlenka pana Václava Havla. A jednoho dne on navrhl, že by jako bylo morální povinností Pavla, kdyby jsme se vzali a že by nám vystřelil svatbu na Silvestra roku 1975, což se taky stalo. Ten prostřední z těch všech třech balkonů patřil Václavu Havlovi a tadyhle byla taková bouda, kde byl polír a ohřívali se zedníci. A v té době právě byla akce STB, kdy vzali Vaškovi telefon. Já jsem asi po 14 dnech tadyhle se vloupal do té boudy. Udělal jsem podvojnou linku z toho jejich telefonu. A to jsem tak, tady byla stavba žádný, tak tady jsem vyryl takovou vrázdičku a zakopal jsem ten kabel, takhle jsem šel s tím kabelem, za tím okapem, to šlo nahoru do toho prvního patra a trvalo to nejméně 3 nebo 4 měsíce, než se to provalilo. Ty už o tom víš? O čem? O tom anonymu. O jakém? Musíš si dávat víc bacha. To kritický ráno 6. ledna 77 mě volal v noci Václav, že mu prořezali kapalinové hadičky od spojky, takže mám přijet. Na tomhle stroji se psali adresy všech signatářů charty, aby se jim mohl text charty poslat
byl vybrán, protože měl Sába tenkrát. No, já jsem parkoval tady s tím Sávem Bílým, vycházel Zdenek, vycházel Vašek, vycházel Ludvík Vaculík, Markéta nesli ty věci a vyjížděli jsme tímhletím směrem a zahnul jsem do téhle ulice doprava. No vidím tuhletu trasu před sebou, že jo, a v zrcátku vidím tu zatáčku, že jsme vyřítili oba dva ty MBčka. Já říkám, podívej se, sleduju na Vaculík, říká, to jsou len taká MBčka. Já říkám, tak se podívej, jestli to len taká. Přidal jsem a oni přidali taky, takže to bylo jasné. Ta silnice byla zasněžená, zamotali se, čím jsme získali čas, tak Václav zařval, tady je schránka. Já jsem zabrzdil a on z tí tašky rval ty obálky a cpali do té schránky. A podařilo se mu jich tam narvat 40 a to jsou ty karty, které došly těm signatářům domů. A tadyhle najedu asi jako 15 metrů a proti mě vyrazili dvě policejní auta v protisměru a do mě. Čili mě nezbývalo nic jiného, než začupnout tupliky, aby nám nedali do držky, protože to bolí. A dávali na sklo a ze toho svoje průkazy a zvali jménem zákona, jménem republiky jste začení, vystupte. Do toho řekl Vašek pamatnou větu. Tak to nám ten boj za lidský práva hezky začíná. A on to očuplikoval tady ten, tu svoji stranu. V tu ránu vyletěl jak koberec, já viděl jenom podrážky od něj. Nastoupil si ke mně estébák do auta, vytáhl pistoli a říká, jedem v koloně. Tak jsem jel s nima v koloně až na Vaculíčka. Helejte, já vás žádám, abyste okamžitě vys... Co je, no? Co ti nelíbím, co? Ne. Ne, já jsem vůbec nic neřekl. No to řekni, klidně to řekni, tak máš něco proti němu křichtu, tak to řekni. Ale ne, vůbec ne, já, kde si budete přát vystoupit? Ale o to se nestane a jeď, ani řeknu, jeď. A smíš se zeptat, jedete zdaleka? Zdaleka, z kriminálu, kamaráde. Dneska nám mě pustili. To nebylo takový, že jsem do něčeho zaplet a neměl jsem mávátko, nebo jsem nevyzdobil to a pak a koktal jsem před stebákama a prosil jsem je. No, ne, já jsem vědomě se dostal do průseru. No možná, že kdyby za to popravovali, takže bych za to šel obezřetnějc a dělal bych to jiným způsobem. Dal bych tu kůži draže, dráž. Zadarmo bych ji nedal. A nebo bych změnil jiný ty, ale v podstatě v té situaci, v jaký to bylo, že šlo o osobní odvahu, která byla ceněná, která byla nutná, která vymizela z této země. No tak jsem to udělal, no. Takhle ne, tak. To bylo první přivítání. To bylo první přivítání. Má krásná válečnice, to je z hotela. Takhle si mě ze zádu objímám. Počkej, nevím, kterou scénu. No jednu, tak to bylo delší, ale oni si pomyslí, že jsme hráli jako nějaký Leporello. A přesto hráli jsme Macbetha, Kultura prokletá, Proráží hlavou kříž. I když jsem na konci 70. let zjistil, že dva z herců českých, které jsem považoval za jedničky, Vlasta Chramostová a Pavel Landovský, už asi nikdy nebudou smět hrát divadlo, tak jsem si položil otázku, proč, když se v 19. století mohlo doma muzicírovat, se nemůže hrát taky v obýváku divadlo. Tady se hodně hrálo a tady byli diváci. Ano. Tady všude se děli tady diváci. Tady se hrálo. Tady se hrálo. A tady se hrálo. A já jsem tady ještě klečel. Tady nebyla ta hrála. Já jsem měl ty ruce takhle po té vraždě. Ano, ty jsi stál, já jsem klečel po té vraždě. A tady byla někde kantna. Pojď do postele, já vím, že ti to vadí dneska. Pojď do postele, tady si ležel. Já v tomto věku já trávím celý zbytek života v posteli. Takhle jsme měli dialog nějakej. A já jsem jako slušnej člověk Macbeth odmítal vraždě ještě pořád. Ano, já jsem z těby vyzrady byl chlap. Ti poručím ti jich chřbetu hněď. Teď dostaneme jeden každý. Je pán se hoče. Co jsi říkal? Může být pravda. Tam bylo pozorné, že Třešňa hrál na kytaru celou hudbu, že jo? A hlavně tu kytaru použil jako popravčí sekeru.
Jako, jako pálku, pádlo. Jako pálku. A potom jako pádlo. Slověstná představu, ty nejsi hmatatelná, jak ještě vidím. Vážně si jen týka smyšlená. Jen klam a mám zrozený stísně horečného mozku. To je závěr z Macbetha. Třešňák tady a Macbeth tady. Pořádele. To je závěr. Ta ješitnost naše, ale milota, ten tamhle pobíhal po té chodbě a jednou, když jsem vtrhli policajti, tak je celý zarazil tím, že šel, tady se hrálo tiše divadlo a on šel potichu, odevřel dveře, tam byli SMáci a chtěli, a on říkal, a oni všichni zblbli, zhuli si boty a šli čekat a na konci, teprve jak skončilo divadlo, tak nás zatkli, rozumíš, jo? Ale skutečně zblbli. Jo, a tady jsou ty nádherný, ty estebácký vozy, jak to bylo obšancovaný celý, rozumíš, jo? Jak to hlídali. Pan Landovský je jedním z těch poškozených, vůči kterým teda státní bezpečnost postupovala protizákonným způsobem, kdy se snažila vytlačit tyto nepohodlné osoby z území republiky, kdy teda došlo k vyštvání a k zbavení státního občanství, vlastně bylo jim odebráno právo na vlast, což je závažný zásah do integrity. To je jednoduchý. Jedna rána, druhá, třetí, čtvrtá, vem ho mezi sebe a vyleze, jak se šrotovník. Zvykli jsme si nestát na refížích, protože přijede auto, někdo tě pod něj strčí a náhoda je po tobě náhodou, jo. A najednou jde chlapík černý sporej se ženskou a jakmile se ke mně blíží, říká, hele, tady je ten hajzl, tak co ty hajzle? A říkám, jdi si svou. A on ty smrady, už se těším, až tě budou věšet a sápal se na mě, no. A já jsem byl ve výhodě, protože jsem byl asi na čtvrtém schodě, že jo, takhle někde tady, no. A ta ženská ho táhla pryč. A když dlouho nejela tramvaj, šel jsem pěšky. Po téhle tý straně nikde nikdo noc, rozumíš, a najednou tamhle v tom výklenku, tam byl skovaný s tou ženskou, takže tam najednou vylít a proti mně, tak jsem viděl, jde do tuhýho. On přišel a řval, ty svině, teď půjdeš z mostu dolů. A já, když jsem se držel, tak o něm mlátil. A když jsem se pustil, tak mě nemohl hodit, protože byl sporej chlap, tak abych ho mohl pořádně natáhnout, tak jsem si tadyhle tu nohu takhle nohou zaklínil a on mě vzal v pase, ovrátil a ta noha, jak se mi zkroutila v tom, tak křupla, jak větev. Ona vyběhla za ním a táhla ho pryč. Musím si dělat pravidelně, každý týden, až chlapeček změkne a dávají pověď. Pamatuj si, na inteligenta musíš sílou. Boháček, osobní svazek, ve kterém je rozpracován Landovský Pavel, dokončit akci asanace a zabezpečit, aby Landovský opustil Československou socialistickou republiku do 15. února 1979. A já blbec jsem si myslel, že to je moje svobodná vůle. Pořádku, odbaveno. Do druhého desátníku, závora. Soudruzi a soudružky, přikročením hranic jsme se ocitli na území kapitalistické ciziny. Upozorňujeme, že je povinností každého z nás, vzorně reprezentovat naší socialistickou vlast. Konec poučení. A nyní, soudru, mám pro tebe dáreček. Pěkná červená kravata. Tak tu si vem, já už ji nebudu potřebovat, tobě se hodí. Když na konci roku 78 ministerstvo vnitra nebo státní bezpečnost nebo politbíro nebo kdokoliv rozhodl o tom, že Pavel Landovský smí vyjet do Vídně, tak to nebylo jistě z lásky, ale protože předpokládali, že tu špatně skončí. Herec, notabene herec jako on, bez znalosti řeči v podstatě nemá šanci. Ale jakýsi Kohoutu právě režíroval Gogolova revizora. A tam je v prvním jednání role německého lékaře. Propsal jsem tu roli situačně skrz celou hru a nechal jsem ho mluvit latinsky. Pavel měl kritiky stejně významné, jako mýval na roli hejtmana v českém představení v Činoherním klubu. Tak tady po těch schodech chodil do divadla
císař Franz Josef. No a já jsem chodil tady po těch schodech na 18 let. Hrál jsem tady, měl jsem tady zaměstnání, byl jsem placený, přežil jsem to, uživil jsem děti na dálku, aniž bych je viděl. No tak tohle to byla moje garderoba. A tadyhle to byl můj stolek, tak se tam podíváme. Samozřejmě moje věci, tohle je moje, tohle je kapesník je můj, drám je můj, ten jsem kouřil ještě. Tady se v tomhle divadle nikdy nic nemůže ztratit, protože tady to je zákon. Wilhelm Tell, když tam jsem hrál asi 6 rolí, to je taky moje knížka. Tady jsou nějaké moje prášky na jaterní záchvaty. Vidíš, no. A tadyhle, tyhle řebíky. Ty jsem tady jako český zlatý ručičky navrtal, abych se na to dali věšet kostýmy. A každý by říkal, to je dobrý nápad, to nikoho zase napadlo. A používají to, je tam 18 let. Happy the fish, jo, kom. Jo, kom, gaj. Jo. Já tam jedem, teda. Vás prezentuji, bohu. Motorkoráž. Wenn ich in diesem Theater bin, habe ich schon wieder einen Angstanfall von der deutschen Ostschule. Tak dostanu zase znovu ten záchvat strachu, že řeknu něco špatně, nebo ten akcent je záležitý. Strach z řeči. Celých 18 let jsem se kontroloval a furt jsem se ptal, řekl jsem to s akcentem nebo bez akcentu, mám akcent. A oni řekli, jak odevřeš hubu, tak máš akcent. Co je to Spěšnovec? To jsem ještě nikdy neslyšel. Spěšnovec, on si tak říká. On byl dřív pošmistrem a to prý není česky, tak vymyslel to správné české slovo. A Spěšnovec. Spěšnovec, prosím. Aha. A přistěhoval se k sestromuži? Jsem, prosím, já s odpuštěním sestromuž. Jo, sestromuž to je tedy švagr. Ach, tak, aby to nebylo z němčiny. Tak jak v Čechách, že jsem předváděl to, co si myslím, to, k čemu jsem došel, to tady nešlo. Já jsem tady musel hrát a hrál jsem, protože jsem byl zvláštní, jinej, než ty moji spoluherci. Co mi říkal, no podívejte se na ty, jak je to ty pauze. A ty pauzy byly třeba, že mě šly v hlavě úplně jiný pochody, já jsem si vzpomínal na ten text a naučil jsem se to kamuflovat. Čili vlastně já jsem nepředváděl postavu, já jsem předváděl hybrida z té postavy a ze svého vlastního názoru na ní, ze strachu z řeči, že jo. Čili to byla taková záležitost, která byla zvláštní. Ten nachtaz vznikl vlastně proto, že se mi zdálo, že pro lidi, kteří odjeli s Chartou 77 a pro lidi v té době už tu žijící, nebyl žádný prostor, dejme tomu, ke koncertování, k vystavování. Takže po dlouhém strádání se nám podařilo tyto prostory odevřít. Tohle byla taková záležitost, která vznikla spontánně, jako nějaký protest, nepřehledná záležitost. Tady byly kluby v Drachengase, kam kde se stýkali emigranti, a já třeba říct, že všechny fízlové, které jsme později odhalili, tak tam chodili taky a podávali od nás hlášení. Když to tady to vzniklo jakoby z ničeho a oni najednou byli překvapení. Když jsem poslali někoho, tak ten tady byl jako pátý kolo u vozu, že jo. Musel držet hubu a chlastat. Tak tady mě nikdo nemohl diskreditovat, protože kdyby se jenom trošku prolátlo, že ten člověk je tak ho chytili za prdel, vynesli ho těch 20 korun a hodili ho do Stumbelgasse. Česko, wie geht's? Wo geht's mir immer schlecht? Wieso immer schlecht? Muss man immer jammern. Oh je. Wenn ich jammerst du nicht, dann gut. Das bedeutet... Ich schaue mal vorbei, ja. Okay, ciao. Servus, ciao. Emigrace, exil a vyhnanství, to je úraz. Oni věděli, proč to dělat.
Ale nikdo tomu nevěří, kdo to nezažil. To jsou hrozný týdny, měsíce. A když se ti nedaří, seš na to sám, rozumíš, teď potřebuješ z toho ven. A teďka úplně cizí země, že jo, cizí jazyk a ty musíš prorazit. No, a proto jsem tak příšerně vzteklej, když mě někdo do toho kecá, rozumíš. A když tu pohorovnost, že řeknu, vy jste se tam žrali a my tady jsme museli trpět. A já čím jsem říkal, no museli jsme udávat a tohle a to nás chytlo. Je to, on nedá, to je zkušenost. Zkušenost je nezděditelná. Když jede Švýcar třeba na 10 let do Kanady a může kdykoliv přijet zpátky, to je to nic, to je selánka. A když někdo nesmí, to byla ta ďábelskost. Proto taky Rusové mají vyhnanství, furtcera. My to vyhnanství nemáme v našich zákonech. Nás museli vždycky dostat ven a pak zbavit občanství, protože to v zákonu bylo. Ale je to ten nejkrutější trest. Rozumím, kam se stane ze smrti? Řekl-li pravdu, je to tak? Je to nejhorší trest, myslím, vyhnat. Jsou tam jenom takový malý obavy, ty se budou divit, až zjistí, jak je to velmi těžký založit malý podnik a k něčemu ho přivést. A co to bylo založit velký podnik, nebo být součástí nějaké organizace, nebo vlastní podnik být. Takový obavy, až skončí jásání, jestli bude dost sil na to přivést tu zem co nejkratší době do situace blahobytu, klidu a prostředků k tomu, aby to, po čem toužejí, ty lidi mohli prosadit. Tak to bych jenom přál, aby až to skončí, aby se lidi zamysleli, že je to všecko neuvěřitelně tvrdý. Tak Vašku, krásně jsi to adaptoval, to jsou věci, které mě zajímají, trochu života. Krásně jsi to adaptoval. Adaptoval. Ty to neznáš, jsi tak nebyl. Jsem tady hybridace. Cože se s nám z teplých krajin tak nečekaně vrátil? Nebylo ti tam líp? No, jak se to vezme, no líp, nelíp. Takováhle psí zima tam toť se ví nebyla. Svědomí pracuje v můj prospěch. Ty, který se mě vyhýbali, bylo jim trapně, a ty, který mě přímo udávali, a to tak ty přeběhli a lezli mi do prdele takovým způsobem, že v podstatě, kdybych tam měl poldy, stavil 5-litrový plech, tak ho prorazej prostě. Vítej nám, ctihodný plaze, už se nám po tobě stýskalo. Jenom žádné předstírání, holoubkové. Takové falešné řečičky mě nedojímají. Víme, jsem prostě jednou tady a vám nezbývá, než se s tím zmířit, tak co? My jsme s ním vlastně strašně krátce žili, takže když on se nám vrátil, my jsme byli dospělí ženský už. A já jsem měla děti a jedno jsem čekala. A teď nám tady přibyl takovejhle otec a teď on vydá za tři chlapy takový. My jsme nebyli nikdy zvyklí žít s nějakým chlapem jako v bytě, který nás tak buzeruje od rána. To bylo hrozný. Rok a půl tady žil teda jenom částečně ve Vídni. Ale fakt to teda bylo strašně náročný, no. Jakub strašně trpěl tím, že jsme vlastně byli od sebe s tím Pavlem a podle mě se pokusil nás dát dohromady. Přišel Pavel Landovský a já mám dva malý pejsky, který okamžitě začal strašně vřeštět. On vešel, říká, že to jsme hrozná domácnost, že tam je prostě stresová situace. Jednomu psovi šláp na nohu, druhou já jsem radši vzala do ruky a on se ke mně naklonil, jako že mě políbí někam za ucho a ten pes se lek a rovnou ho kous do ucha. Čímž pádem ho hrozně rozzuřil, no krev tekla, on prostě, a bylo po námluvách, no. Prostě takhle to dopadlo vždycky. Docela určitě, že jsem ti zapich tadyhle do ucha. No jo, ale jsi si tak jistý, že to bylo moje ucho? Tak dost. To jsou blbý kličky, čiby to bylo? No čiby to tady ještě mohlo být?
ucho. Či by to tady ještě mohlo být ucho? Počkej, nech mě myslet. A můžeš jim to říct. Myslím, že pan Landovský je muž velice vzácného charakteru, že takový vztah dítěti se vidí málo kdy, aby někdo uznal otcovství až po 4 krevních zkouškách a 6 let se táhnoucím soudu, to, že je skutečně unikát. Musím říci, že teda poté, co rozsudek nabyl právní moci, tak vzorně platí. Platil jsem tam 16 000 za soudy, které vedu s jednou paní inženýrkou o paternity a teďka jsem platil, mám to tady přesně, 4 000 její advokátce za to, že mě žalovala a 12 000 doplatek za slehnutí. Tady to mám potvrzený za slehnutí. No tak takhle já žiju. Jsem vůl, protože jsem si myslel, že život nekončí a byl jsem ve Vídni a chtěl jsem být na území svý vlasti, chtěl jsem být doma, no. Což jsem se ze zlou potázal, no. Taková byla doba, taková byla země. Každý se tě snažil oholit a když byl ze západu, tak byl prostě kreten, který na ně nevyzraje. Já když jsem dělal barák, ta baba, mě jsem přivedla a říkala, tady je ústřední topení. A já za 10 minut jsem kop do té roury a ta vypadla ze zdi, to prostě bylo jenom těleso a nevedlo nikam. A říkal, prosím vás, to si nastrkejte do prdy, ale a oni si to odvezli, to těleso ještě, rozumíš? Ale na ceně trvali dál, že to prostě bylo hrozný v té době. Prostě byl si v obětí napůl z té chtivosti bez nějakého myšlení, bez souvislosti, nic. Tady zmizel nejenom zákon, zdravý rozum. Co to je za stůl? Na zabíječce se nejí u stolu. Se jí všude. Doplatil jsem na svoji lásku k vlasti. Láska k vlasti je ta nejperverznější láska, která vůbec na světě existuje. Ale... Zavolíte pulpán, ať nad tím zahraje na harmoniku. Že nad s tím? No, že to není špatný nápad. No. Budu něco, co vlastně nepotřebuju. Tak já říkám, no stavím barák, aspoň který vydrží 50-100 let, jo. No protože nesnáším věci, když jsou nedodělaný. Protože zásada skutečného člověka a země je věc dodělat. Ne dělat, dodělat. Já bych ti šáteček zavázala, jsem na vesnici proto a hlavně rád, že tady člověk má svůj klid. Fakt, klid. To bude chlap, no vidíš, teď si přece jenom rád, že byl to právě čáp. Zatracený čáp. Holky na svět prej přinášej, hej na vran, nebuď zklamanej, zaletěj, přijď se k nám, že byl osud zlej, ale ví nejlíp sám, proč místo brány navštívil nás sám. Zatracenej čas.